Nazdar všem! Chtěl bych vás pozvat na slavnostní otevření první legální plochy v Míšku pod Brdy. A to tady za hřištěm v Edenu, Míšek pod Brdy, 3.9. od 17 hodin. V rámci téhle akce proběhne samozřejmě graffiti jam a i graffiti workshop. Postarají se o to Doskru, je to pražská undergroundová graffiti scéna. Přijedou kluci jako Chuck, Snow, Price a Foe, což jsou velký legendy. Přijede legendární DJ Bass, možná ho znáte z Chaosu. Přijede DJ Duck, s nima i Violin, což je housliska, takže bude super jam s houslema. O Beatbox and Fire se postarám já, Dozer a Tereza a rap. Uděláme takovou freestyleovou rapovou show Metoděj a Dozer Say Something.cz. Samozřejmě bude ještě breakdance a parkour, což si budete moct taky vyzkoušet. O to se postará Streets for Kids, takže určitě doražte sem do Edenu 3.9. Těšíme se na vás. Díky, čau.